Čau, moje jméno Ultrasmy, dneska si odehruju s váma Club League a možná dáme maximální líku a taky vám řeknu důležité upozornění ohledně Club League. Takže pokud si dnešní video bude líbit, tak se samozřejmě hodit like, taky odběr to značky a vám nepřijde žádná další budoucnost videa a jo, večer na zdržování, jdeme na dnešní video. Když už jsme tady jdeme krásně do Brawl Stars a jo, když budeme teda do Club League, tak když se půjdeme do ligy, tak už nás zbývá poslední liga, aby jsme byli na maxu. Jako s Club pohárkama na tom nejsem moc dobře, ani tady. Teďko nám vykází, že budeme dolů, ale tak doufám, že to ještě nějak zachráním. Dneska je double tikety, takže dneska můžu odehrát 3 hry, samozřejmě power matche. A jo, pokud byste i vy chtěli pomoct novému klubu, tak je tady Ultrasami.cz, kde se můžete napojit, je nás tady teda 30, takže musíte mít štěstí, že tam nikdo nebude. Ale ten Club League doufám, že zvládneme, protože moc lidí to tenhle týden nehrálo. Ještě jsem to chtěl hrát s někým z klubu, ale všichni jsou teďkon ve škole, takže nemám jako ani šanci. Ale asi to nemusím zdržovat, já teda asi dám teďkon power match. Po fakt dlouhé době tady máte skoro takové jelé play, kde budu hrát v podstatě jako power league. Takže jsem mi krásně vybral Game Grab mapa, ale je zajímavá. A doufám, že to vyhráme, protože poslední hry jsem moc nevyhrával. Jo, super, on se diskonetl, tak dobrý, jdeme na druhý pokus. Nenávidím, když video vybíráš tady prostě brawlery a pak zjistíš, že se někdo odpojí. OK, máme další hru, začínají teda červení. A teď budou wipeouty, což bude zajímavá mapa, OK. Nevím, komu mám banout, jako vůbec, ale asi základ bude banout tady toho tyka, protože tyk bude skoro všude moc dobrý. Yes, máme banutý, OK, MZAčko je taky banuta, takže nemůžu se vzít MZAčku. Ale asi bych se vzal Dynamika nebo Willowa, ale já se radši si vezmu Dynamika, s Dynamikem umím o dost lépe. Ale oni banuli Dynamika, tak to asi nic, kámo. To asi radši vezmu Willowa. Mám to vzít, kámo, mám to vzít. Asi to vezmu, kámo. Pokud jsem to vzal špatně, omlouvám se, protože já fakt se nemůžu rozhodnout. A yes, kámo, jdeme na první hru v tomhle Power League. Teda Club League. Máme tady proti sobě tady tyhle brawlery. Asi nejsou tak až to opět tady to kombi. Takže myslím, že asi jsem v pohodě. Ještě že všichni hrajou. Hodně dlouho jsem měl třeba problém, že třeba někdo přestal hrát a strašně mi pokazil prostě chlap pohárky. Ale OK, já teď tady krásně jdeme damageovat. Yes, kámo. Tady má teda dudku, takže bych ho mohl zabít. Ale OK, OK, ne, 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 ne. OK, krásně zase jsem do gadget. Ne, chcípl jsem, ach, jako nevadí. Ale božka to není knockout, já jsem se že knockout, ale jenom na killy, ale zatím vyhrávají červení, ty jo. OK, jdeme se soustředit, kámo. Ne, on tady zase. Hej, to je strašně OP, kámo. A já jsem využil úplně totálně zbytečně. Oni jsou tak popředu. Hej, tohle vypadá strašně špatně, no, tak to jsme trošku prčicí. On tady strašně feng zabít, jo, kámo. Já musím takhle nadamageovat. Yes, kámo. Krouk chcípne asi. Yes, kámo, chcípl. Chtěl bych být trošku blíž, aby se mohl trefit tu ultinu, ale kámo, zkusím. Ne, já jsem to zase netrefil. Já to nemám vůbec trefovat, kámo. Zase tady feng, kámo. Hej, ten feng je tak open na stěny zabít, no, tak se jsme prčicí, ne. Ale dobře. Kol si vzal hypercharge, nice, kámo, zabít to totálně. A ne, my se to prohráli. Ach jo. No, doufám, že to zvládneme aspoň příští hru, protože tohle bylo trošičku fail. Jinak první plán, že jsem to chtěla hrát s Michalem, ale Michal je ve škole dlouho a ten klablík až do 4 hodin. Takže to je trošičku škoda. Krásně damage noty, jo, yes, kámo, zdal gadget, on je mysl. A ještě jedna kač, yes, yes, kámo, chcípni, doufám, že to ještě zvládne, yes, kámo, chcípl. Hank to zase tady skočí, ne, kámo, to je úplně vidět, ale ok, zatím už to krásně zachraňujeme, takže už máme trošku popředu, yes, kámo, 2 killy, a ne, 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 yes, ovládám ho, já bych chtěl toho zabít, ale ne, to je totálně zbytečná ultina, kámo, ach jo. A já tady krásně ultinu, yes, gadget, yes, kámo, chcípni, chcípni, trošku mě trvá ta dudka, ale yes, kámo, ale ne, oni trošku tady jsou popředu, ještě že mě nezabil ten Hank. Máme teda ultinu, takže doufám, že to někoho dobrého využiju. Že předtím ta utina byla totálně zbytečná a to jsem ještě trefil po hodně tisíce letech. Já vezmu tady tu utinu a yes, půjdeme na něho. Yes, kámo, ještě, yes, zabil jsem někoho přes utinu. Já jsem se asi měl odejít, no, já jsem měl odejít od sebe. Ach, ach jo, to jsem trošku já chybu. Oni už teda vedou jeden kill, tyjo, to je trošku škoda. Ještě. Kolik jsem vzal hypercharge, někoho tam zabil, yes, kámo. Damage you. Ne, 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 ještě, že jsem ho jen tak tady někoho trefil. Koně, zabil ho na ní, už jsme trošku vepředu. Hlavně nechcípejte, prosím vás, teammate, yes, kámo. Poslední kill nám zbývá. Poslední juní, kámo. Nesmí to hlavně pokazit, kámo. Jinak by to bylo totální fail, tyjo, prosím vás. Je to jedna jednička, jestli to vyhrajeme, tak budeme fakt šťastný, kámo. Ne, Feng má tady ultinu, tak to na nás skočí, tyjo. Ne, ne, my se to prohráli, to se to mě děje srandu. Ach jo, tyjo, to bylo napínavý, jsme to mohli vyhrát. Až mi na to spadlo, ne. No, máme tady 3 Club League pohárky. To je škoda, kámo, no. Tak to máme teďko jenom tady 16 pohárků. Ale už jsme konečně 6. Ale bych to ještě chtěl vypočítat. Kdybych teda měl takové neštěstí a ještě nebych prohrál a dal bych třeba 6 pohárků, tak bych furt byl na 6. místě. A dostal bych teda 45 pointů, což je 90. No, byli bychom stejně jak Ice Legendy a mohli bychom zůstat ještě na mytice. Takže doufám, že to ještě někdo odehraje, kromě mě. Abychom mohli přeběhnout týla, ale to je takový těžký, oni mají 45 pohárků, kámo. Je strašně škoda, že můžeme dát strašnou pohárku, ale prostě někdo v klubu
klubu ne Reklablík. Ono je trošku jako dobrovolný, ale já jsem chtěl aspoň tady to aspoň dát teďko jednou v životě maximální ligu, což je trošku škoda. No okej, nebudu to obkecávat a jdeme do další Klublík hry. Máme teda nokautíček, tahle mapa je zajímavá. Tady si myslím, že možná bude dobrá moc Piper. A taky Mandy tam je dobrá, ona může hned vystřelit útinu. Zda já si vybanuju tady Mandy, ale já nemůžu najít kam, kde je tady. Hejte stres, tak tady ubíjá pár sekund a já nemůžu najít Brawlera. Je Piper taky banutá. Takže na to jsme dobře. Okej, koho si můžu vzít tady? A teď má už vybírat, kámo, ne? Hej, já se nemůžu rozhodnout, kámo, co si mám vzít? Moc, já vezmu Squeaka, kámo, já nevím, prostě, já jsem za úplně totální random. No možná to nebylo moc dobrý, no, není to moc dobrý pick, no, jako, já jsem byl totálně ve stresu, protože já musím být první, tyjo. Když už já nebudu mít dobrý pick, tak aspoň jdeme někomu jinému tady doporučit nějaký dobrý pick. Yes, má Mzačku, to je dobře, dobře, krása, teď to už má v pohodě. A ten má yes, Hirla, konečně, máme Brawlera, který má fakt OP damage, takže myslím, že na to můžeme jít o dost lépe. Jako s Powerama jsme na to trošku hůř, ale okej, nevadí, jdeme teda do další Klublík hry. Okej, vzor, tak teď se musíme soustředit, dobře, dobře, tady jsem krásně dal korolíka. Tady krásně dáme damage, ještě Spike, je Spike cipl, Iriko cipl, je kámo. A teď ještě poslední krolíka, to myslím, že musíme dát, jako to je úplně easy. Jako Mzačka tady je hodně dobrá, to škoda, že se nevzal, ale je, yes, zabili jsme všechny celý tým. Doufám, že to nezakřiknu, ale myslím si, že tohle musí být výhra. A prosím vás, prostě nedělejte z nich jako dobré opět lidi. Takže dobře, je, yes, Mzačka krásně skočila, hele, mi nechcipne. OK, Mzačka chcípla, to byla nejlepší, jako OK, ale Iriko chcípl. Takže teďko to se zvládne tady s Pírlem. Pírl má krásně našetřenou gadget a ještě lepší střelu. Takže hej, pojď, yes, kámo, yes, Crow, já si myslím, že musí chcípnout. Yes, kámo, Crow chcípl, ještě mám tady posledního Spikeyče. Tady si může dát hypercharge, takže ten je to taky hodně OP. Já tady hodím gadget, aby se nemohl tady dostat třeba sem, a že on je tady teďko někde vzadu, OK. Dávám teda dislike, takže asi nevidět, že prostě už je v prčicích, no. Počkáme si, až tady se přijde, kámo, chcípni, OK, zajímavá útina, ale prosím, chcípni. Ne, on má málo životu, ne, ale nevadí. Máme to tam, trošku jsem si myslel, že to prohrajeme, ale vyhráli jsme. Máme první bod, tak prosím tě, ať to vyjde a dáme ještě druhý bod. Ej, jo, jsme v další hře. OK, hned na začátku nás damageoval tady Rikouš, oni jdou už teda rovnou rašovat, jo, dobře, ne? Kámo, chcípni, chcípni, ne, já jsem taky chcípl. OK, teď je to jedna venička, prosím tě, dej to Pírle. Pírle, ne, nechcípej nám, prosím, ne. OK, no, tak ten chcípl, nevadí, ach jo. Já doufám, že to neobrátí, to bych byl trošku smutný, tyjo, OK. Ale OK, krásně, Mzačko damageoval zase chcípat, jo. Hej, Mzačko, kámo, snaž se, tyjo, hej, kámo, já tady dám krásný gadget a krásně se může zpomalit, yes, chcípl. Máme Rika dole, Riko, nevím, proč by se někdo vzal Rika, jako, ale jinak dobrý, ale kámo, yes, Crowa jsem na damageoval, yes, gadget mi krásně vyšla. A už je to jedna venička proti Spikeovi. Takže se potřebuji healovat, abych mohl aspoň mít taky maximální životy. Yes, kámo, vyjíbáme se střele, já tady krásně budu kroužit a pak prostě udělám. Kámo, já tohle, yes, kámo, ještě dám ultinu, prostě to dáme. Mám malou životu. A yes, já jsem dal ultinu, ani jsem to neviděl a máme to tam. Potřebujeme ještě poslední bod, aby jsme měli knockout vyhraný. Takže teď je to fakt rozhodující. Nevím, co si udělal teda Píle, prostě nám rozbil tady tu střelu, mohl se to aspoň užít lépe. Ale OK, krásně má tady gadget, pojď zabít nám krásně Rika, zase Mzačka chcípatá nějaká prostě prochcípaná. OK, ne tady, OK, na nás skočil tady Crow. Yes. Ne. To si ze mě dělá srandu, oni to teď vyhráli. Tak teď je to zase nerozhodující, kámo. Hej, proč je to všechno tak strašně složitý? To je asi důvod, proč vás nehraju Pavlík ani Klublík, protože kámo, to je strašně orange a je to strašně prostě. No jdeme tady do další hry a doufám, že to vyhraju. Nechtěl bych jako tady za tu strašidlovou snahu tři poárky jenom. Yes, kámo, já mám tady krásně tam gadget, aby se mohl vidět do keře a ještě by tam byl pomalej. Teď ten bude čekat, kámo, já půjdu krásně na střely. OK, no tak to jsem trošku myslel. Hej, já jsem je srandu, já nemím mířit. A Pírl nám teda už cípl, no, tak to jsem trošku v prčicích, no. Já se trošku dojílovat, no, OK, tak trošku půjdeme trošku do hru, stáhneme se. No, ale oni to mají strašně dobře, oni jsou tady trošku na jejich je trošku více, no, tak to jsme trošku prostě v prčicích, no. Crow nám tady prostě nechcípl, má málo životu. Hej, já jsem je srandu, jak se nám na začátku dařilo. A teďko zase celý každý. Prosím vás, hej kámo, týme, běžte, hrajte pořádně. Já teďko fakt chci vyhrát, jo, která proč nám na začátku tačilo a Mzačka tady prostě skočí, kámo. Na blízko, hej, co to je, kámo, za týmejta. Krásně jsme teda zabili ještě Rikouše, ale no, tak ty vogo. Já potřebuji dohýlovat. Je máme plné životy a už je to jedna věnička. Aha, takže proti Krovi, hej, já doufám, že to vyhraju, kámo. Doufám, že to vyhraju, ještě máme tady krásně střelu první. A jest kámo, že bych ho trefil? Ne, já jsem ho netrefil. Ach jo, to já teď dám krásně gadget, aby se nemohl dostat dále. Teď je trošku skřiplej tady tom rohu. Jest, jak jsem to jo netrefil. Já tady budu ještě takhle přes stěnu, protože nebude to čekat. No dobře, teď to čekal. OK, teďka on tady vystřelím sem. Už nám teda blíží se poison, takže doufám, že na to budu trošku já lépe. Možná si můžu počkat, kámo. Já tady za tu stěnu a pak prostě ho totálně rozstřílím. A prostě teďka nečeká. Pojď, já jsem to celý mysl. To si ze mě děláš srandu. To je prostě v prčicích. No se to děsilo a já to prostě tak pokazím. Dělá se mě srandu. Tři poárky a já tady hraju 5 minut. Aspoň ty questy, ale kámo, to je extrémní fail. Mám tady ještě star drop, no to je ještě větší fail, prostě rýr. Pavry, já jsem tak smutný.
Další tři klabohárky, no, tak to ne, no. Tady zůstáme na šestém místě. Pojďme dát poslední klablík hru a doufám, že tahle poslední hra bude věrní. Pak se budu snažit. OK, máme tuhle Gamegram mapu, co jsme měli na začátku. Začínají teda červení. A zase se disconnectnu. Děláte se ze mě srandu? Opět wowpauci a tahle stejná mapa. Hej, a zase začínají modří, to je jako kopírka první hra. Kód, já budem banovat na téhle mapě. Ty jo, já nevím, ty jo, to je strašně nerozhodlej. Asi, já nevím, proč já jsem reálně banul někoho random, jenom sama, ty jo, já jsem je srandu. Já jsem prostě nestíhal, já jsem nevěděl, koho mám banu, ty jo. No, koho si na tuhle mapu ještě mám vzít, ty jo, já nevím, ty jo. Já se vezmu Dynamajka. Jak jsem minule chtěl Dynamajka, tak aspoň teď už ho nebanuli. Tak doufám, že do té doby to aspoň nikdo nevybere. On vzal Brawlera se 7 power. No tak to jsme v prčicích, jako to říkám rovnou. Beru teda Dynamajka. On vezmu jedna z... To je asi důvod, proč jsem měl hrát s Klablík lidma a neměl jsem si prostě hrát jen tak sám prostě. Jdeme teda do další ry, ale u toho jako moc nedoufám, že vyhráme, protože to jsou fakt jako špatní týmejti. Tak doufám, že aspoň hrajete. Yes, kamo, hrajete. Tak teďko už se zapnu tryhard mod a pojďme to tady rozdrtit, protože já trošku umím více zmířit. Yes, kamo, trefil jsem někoho úplně random. Ano, Mortis bude drtit, jo. Ten na mě bude skákat, to jsem trošku nedomyslel, ale tak nevadí. Mají teda červený první kill, OK, kamo, já jsem srandu, ještě jsem málem trefil. OK, hej, Jesse, já jsem srandu, já jsem tě málem trefil už několik. Krát, aspoň takhle krásně Leona. Yes, kamo, je první druhá střela. Se tam dále menší damage, já jsem je srandu. Oni mají tak málo životu, proč tak držíte, kámo? No, ty napadne kam do prčic. Hej, proč tak dlouho trvá, žijíš jako Jesse? Yes, kámo, Jesse konečně chcípla, teď tady potřebuje ještě na Leona. Hlavně se nenašetří ultinu, protože ta tebe je taky hodně dobrý proti Dynamajkovi. OK, OK, já tady hodím ultinu, no dobře, ještě. Jo, on damageoval krásně Mortize, ale na tom jsou hodně dobře červení, no to asi jako je jasný, jako. Ale jaká se tam trefím, yes, mám tady další kill. OK, no tak to ne, OK, začí, díka. A on krásně bude neviditelný, no. To je prostě v prdě. Poslední kill jim tam zbývá. Super! Yes, kámo, trefil jsem jej, teď už jsem trošku zlepšil tady, je střelí, tyjo. Yes, kámo, ale on taky chcíple. Máme už 3 killy, tyjo, teď se to trošku rozdrtil, ale teď tam zase ultinu, no, OK, yes, kámo, trefil jsem ultinu. Ne, on, Mortis, uskočil, yes, kámo, máme další střely. Další kill, jako možná já bych to mohl jako trošku uhrát, ale jako nevím, nevím. Leon se teda zneviditelnil, jak jsem myslel, kámo. Já tady dám ultinu, no a to je trošku prčtých, yes, kámo, oni jsou tady prostě blízko, kámo, chcípni, yes, Leon chcíp, máme 6 killů. Trošku mám tady chcípají moji týmeti, to je super, no, moji týmeti jsou fakt jako leví. Radši utíkáme, spojíme se teda, hej, prčáš, no dobře, ještě mám málo životu. Máme teda poslední vaky. No, ty vogo, já se za ultinu, prosím, prosím. No, my to prodáváme. Prostě moji týmeti jsou totální leváci a prostě oni je furt zabíjeli. No, jak jsem si myslel, kámo. Takže dnešní video je totální fail, 3 prohry. Klabu máme 23 pohárků. Moc nedoufám, že dáme teda ten maximální ligu. To se asi dozvíte teďko, než jsme to teďko zvládli. Trošku jsem na to zapomněl, ale teď vám řeknu za důležitou věc, kterou teda ohledně Klablík se stane. A super, co teďko na svých sociálních sítích vydali post, že budou měnit Klablík. Takže pokud chcete tady tyhle skiny a líbí se vám, oni asi podle toho postu asi nevědět, že budou asi předělávat teda za gemy, tak se je doporučuji koupit za klablíky. A samozřejmě to se neutratí, jak se přemění už potom rovnou na coiny nebo na powerpointy a budou to měnit, což je za mě hodně dobrá změna, protože klablík moc lidí nehraje a myslím si, aspoň trošku to trošku více zlepší, protože tady to je jenom prostě fakt nuda. Ale OK, to je pro dnešní klablík všechno, je to trošku už fail, ale jo, pokud se dnešní video líbilo, budu rád za like, taky odběr zvonečky, má pevnou si žádná další budoucí videa, pokud se to sem dosledoval, tak se ti to asi líbilo, takže pak se musí dělat odběr. A jo, nic krásně u dalšího.